Krásný dobrý den, dámy a pánové, já jsem Ropa, tohle je R-Comic a vítejte zpět u Hry Creek. Zde se ke mně připojujete v tomhle tom velice, velice náročném levelu, který musíme vyřešit. Vlevo dole máme postavu, která, řekněme, se nás jakoby drží a drží si jistý odstup, zatímco na druhé straně máme postavu, která dělá přesný opak toho, co děláme my. A v tuhle chvíli je pro nás absolutně klíčové dostat tyhle dvě postavy sem na tuhle druhou podestu. No, uvidíme, jak se nám tohle bude dařit, vyzkoušíme trošičku té kombinatoriky. Takže, na absolutní začátek, spustit tohle sem. Hezky, nakrásně, zatočit, posunout se. Fajn, tohle vypnout. Tebe sem, tohle zapnout, s tebou sem, hezky, nakrásně sem, jedeš nahoru, tohle bychom měli, tebe vypnem, hop, tohle to zapneme, je to tak, šup, tohle to můžeme zapnout a tebe dostaneme sem, výborně, nádherná práce, tohle vypneme, přesuneme se s tebou sem a v tom případě ty, můj příteli, by si si měl dostat hezky sem, je to tak? Pustíme tohlensto světlo a máme tě. Dobře, tohlensto by byl absolutní základ. Oba dva máme aspoň jednoho na jedné straně, na dolní úrovni toho druhého, máme v tomhlenstom mezi světlí. A můžeme se začít aspoň trošičku pohybovat. Teď by nemělo být nikterak náročné dostat tohohle z toho chlapce nahoru. Tímhle s tím způsobem. Je to tak? Je to tak? Možná ano, teď, výborně. Tak, tenhle ten jde nahoru. To je věc, kterou bychom měli. Ten, co dělá opačné věci, ten, který je žena, je na druhé úrovni, stejně tak muž v kabátu je také na druhé úrovni. Tak, pokud se teď nepletu, v momentě, kdy se rozběhnu sem, měli byste se oba dostat, dobře, a pojďte o jedna nahoru. Výborně, hezky zpátky, hezky zatraceně ano, oh, wow, mají se rádi, já můžu spustit samozřejmě tohle z toho. Tohle byl super náročný level, protože proč by zatraceně nebyl, že ano, moment, kde mám zde svůj, potřebuju sem, dostávám se nahoru a musím si přivolat ještě jednou tlačítko, protože nevím z jakého důvodu, ale tohle zvládneme velice, velice rychle, přeskočit tady tuhle část a z neznámého důvodu zde v tuhle chvíli. Tuším, že ale tohle jsme v minulosti absolvovali. Nebo neabsolvovali. Já bych řekl, že tahle část předcházela téhle z té části, pokud se nepletu. Nebo nepředcházela, možná se mi to plete s něčím jiným. Nebo tu byla část minimálně obdobná. Vážení přátelé, protože jsem si 100% jistý, že jsme tuhle část dělali, dovolím si ji pro vás v tuhle chvíli vystříhnout, pokud vám to nebude vadit, OK? Tak to bychom měli, přesně tohle je místo, do kterého jsme se chtěli dostat zatraceně. Zatraceně sem, můžeme jet dál, díky bohu, yes, je to tam, vážení přátelé, je to tam. Omlouvám se za tahle drobná zdržení a asi miliardu střihů, ale jen co je pravda, vůbec nechápu, co se odehrálo, nicméně ten level se možná tím, jak jsem to uložil, restartoval úplně celý a tady byla koza, která utekla zásadním způsobem pryč, takže OK. Je to koza nebezpečná? Dá se předpokládat, že ta koza je nebezpečná? Co tady ta koza dělá? Co se stane v momentě, kdy k ní přijdu? Šup, opatrně. Dobře, ta koza je možná jako pes. Je jako pes a prchá přede mnou, nicméně dokáže i mečet. Bude se vracet? Bude se vracet na svůj trávníček, nebo se nebude vracet na... Dobře, vrací se na svůj trávníček. Tohle je základní událost, kterou my bychom potřebovali... Pozor, přechází. Ta koza přechází, trošičku ji zaplaším. Šup. Ta koza utíká zcela regulérně přede mnou.
Takže já se možná nebudu strachovat a budu následovat tu kozu. Protože proč ne? Tak, máme tady světlo. S největší pravděpodobností budeme muset operovat s tím, že zde máme tohleto zvíře, s kterým samozřejmě budeme muset něco udělat. Ale co? Dobrá, promyslel jsem si to a poběžím až sem dozadu. Vylezu sem a počkám, než se ta koza vrátí, protože tady dole je vypídač, že ano. Ten spustím, přeběhnu sem a... OK. OK. Šup. Koza leze nahoru, koza dokáže líst úplně všudyma. Já kozu zaženu sem, ona se tam bude živit, to je naprosto v pořádku. Díky tomu máme po koze, která je pryč, která v tuhle chvíli... A... Kde by... Kozo, pohni se, fajn, tak, naprosto, oh yes, myslím si, že vím, zapnout, nádherná práce a my se totiž musíme dostat tamhle nahoru. A díky tady tomu, že jsme si sem přistavili tuhle kozí stoličku, můžeme vyskočit sem. Pokračovat. V momentě, kdy se dostáváme do dalšího levelu, můžeme využít to, že tady máme další zobrazu. A je to evidentně hra? Šup. Dobře, tohle snad vymyslíme, snad to bude fungovat, takže. Rozumím tomu, máme dostat tuhle ženskou takhle hezky na pohodu tím kruhem, dobře, zpátky. A nesmíme jí zavít. Jo, podařilo se nám to, výborně, to bychom měli. Dobře, super, další krásná minihra, je to takovej ten něco jako ten ptáček, asi u toho nesmíme rozbít moc jednotlivých věcí, chlapec letí, nerozbít mu hlavu, yes, je to tam, nádherná práce, super, chlapík to přežil, dokonce nám poděkoval, ou, je tady kráva, s tou krávou si poradíme, nemůže to být nějak extrémně náročné, dostat krávu mimo kruh, protože, říkám, dostat tu krávu mimo ten kruh, nezabítý, yeah, kravička je tam, kde má být. Je to achievement, přesně tak, výborně, tohle to bychom měli, všichni jsou spokojení. Davy jsou rozvášněné, my nasedáme na kravku, která se samozřejmě vzala jednu z kytic a kouzlem odlétáme pryč. Mohlo by být, proč zatraceně ne, jsem velice rád, že se nám tohle podařilo, naše cesta však ale vede sem dolů, šup, můžem krásně, níž. V nulovém čase se dostáváme pod úroveň, kde jsme měli kozu. Je to tak? Nejenom, že tady byla koza nad náma, koza je samozřejmě před náma, ale hlavně, vážení přátelé, je tu kodex, šup. Dobře, kam ty kozo půjdeš? My se skočíme dolů. Ne! Dobrý. Špatný. Hodně špatný. Chápu. Se skočíme dolů, přeskočíme sem a vylezeme nahoru. Protože samozřejmě, proč by tohle mělo vyjít na první dobrou, že ano? Proč by tohle mělo zatraceně vyjít na první dobrou? Můžeme pokračovat dál tady v tomhle bizarním prostoru. Otevřeme. OK. Proč ne? Co pak je tohle za místo? Nevadí to, vlastně tohle nebylo nic. Tohle bylo jenom zpestření. Nádherná práce. My potřebujeme ale dolů, ne nahoru. To je... úplně druhým směrem, pokud se nepletu. Každopádně tohle je nějaká krysí část, takže se běhnout hezky sem. Tak. A se běhneme úplně dolů, protože tady je vypínač. První věcí, co uděláme, bude, že aktivujeme tenhle ten vypínač a vylezeme nahoru. Šup. Do druhého levelu, protože tady se nám otevřelo tohle a se skočíme dolů. Zaženeme kozu do rohu a se běhneme sem.
Koza by měla přejít na druhou stranu se jít opět zase krmit a v momentě, kdy my se dostáváme sem, tak se koza dostává nahoru. Obracíme váhy, obracíme jednotlivá stavidla a vybíháme po žebříku až nahoru kolem tady tohohle z toho ohromného mořského koníka. A teď bychom měli se skočit dolů, šup, hezky za tou kozou. Hezky za tou kozou, tak, se skočit. Bůh, nádherná práce, to bychom měli v momentě, kdy zaplašíme kozu, tak se dostane opět vejš, kdy půjdeme opět vejš, tak ona půjde opět vejš. Ne, nahoru, nahoru běž, tak, tam by si se měla pást. Tohle by měl být ten prostor, kde tě chceme, holčičko. Výborně. Koza je úplně nahoře, my se dostáváme taky úplně nahoru a pokračujeme za kozou. Tohle to můžeme vypnout. Zapnout, ne. Zapnout, tak, fajn, nádherná práce. Díky tomu se dostáváme nahoru, úplně nahoru. Je, svážení přátelé, neříkám, že jsem genius téhle z té hry, ale myslím si, že se nám to podařilo. Tady vidím nějaký... Všiml jsem si ho zcela náhodou, ale víte co? Tohle to beru. Tohle to zatraceně beru. Opět tady máme další drobný příběh a... Dobře, tohle je asi ptačí Hamlet, těžko říct. Dost možná je to ptačí Hamlet. Kdo by mohl tušit? Já jsem vpravo viděl pohnout se jakousi žábu nebo mloka skvrnitého. Podle mě to byl mlok skvrnitý. Každopádně to je vše, co jsme se dozvěděli. Minimálně něco málo víme opět o těchto ptačích lidech. Uvidíme sem. Možná jsou to inteligenčně nadaní lidé, ale nemyslím si, že jsou úplně plně inženýrsky zdatní. Tohle asi úplně není nejlepší způsob opravy hradu. A nepovažuji se ani za žádného extrémního architekta ani kutila, ale víte jak. Je to prkno ve zdi. Je to prkno ve zdi na hřebíku. Fajn, co se nám to tady odehrálo. Kam pak chlapci běželi? Nemám tušení, možná to brzy zjistíme. Každopádně teď už konečně jedeme správným směrem a jedeme do hlubokých útrop hradu. Jsme minuli po levé straně nějaký monumentální žebřík a tohle je šachta, kterou jsme procházeli. A máme zde okamžitě další event, pokud se nepletu, takže jo, tohle to zvládneme natáhnout a... Co musíme dělat v tuhle chvíli? Snažím se nějakým způsobem pochopit, jak tohle to funguje. Pardon, omlouvám se, trošičku se na to... Nerozumím tomu. Teď zpívám? Zpíváme dobře? Myslím si, že se mi zpěv úplně nepodařil. Spokojenost jednotlivých obyvatel úplně nebyla.
teď jsme je asi naštvali. No, co se dá dělat, myslím si, že tenhle ten event asi nezvládneme. Každopádně jsme tady trošičku kvůli něčemu jakoby jinému. Možná někdy příště, vážení přátelé, ale tohle to asi nedokážu. Je to zatracená minihra, s kterou si úplně nevím rady. Rozsvítím tady tohle světlo. Dobře, možná jsem ho nerozsvítil, nevím, co se odehrálo. Každopádně se běhneme sem dolů. Co pak je tady? Co pak je tady v téhle části? Můžu sem? Tady jsou kozy. Dobře. Nahoru už samozřejmě nemůžu, takže co s těma kozama uděláme? Kozy jsou tu všeho všudy tři. Kozy se můžou odrážet, kozy můžou samozřejmě běhat a tak dále. No, vyzkoušíme čistě teoreticky, co by se dalo udělat. Ne, zaběhneme dolů. Hezky sem a spustíme tohle. Tím jede nahoru tato část, tam můžeme doběhnout sem. Seskočíme hezky dolů a to by mělo vyhnat tu kozu na druhou stranu, že ano? Vyhnalo. Bude se vracet zpátky? Čistě teoreticky by měla. Výborně, koza se vrátila zpátky a teď by se koza měla vyhopsat pěkně nahoru. Tak, jednu kozu máme, dostalou úplně sem. Teď to přeskočí a já vylezu sem. Budeš se vracet? Budeš se vracet. V momentě, kdy se vrátíš, měl bych tě dostat sem. Šup. To dostalo příhrádku. To dostalo nádherně tuhle tu příhrádku, jí to otevřelo a druhá koza se zahoufovala sem dolů. Tak, v momentě, kdy já se skočím, tohle to otevřu, vy nemůžete zpátky, protože samozřejmě jsem vás tam zabednil, jste velice, velice rádi, že ano. A v tuhle chvíli máme ale otevřenou i tuhle přihrádku, čímž pádem ty můžeš sem, je to tak? Ty můžeš sem, ok, výborně. Vy můžete se skočit, já můžu sem, to by mohlo být. Tohle to otevřu, vy všechny půjdete sem. Tak, všechny vás mám tady, tady. Ale potřeboval bych vás úplně dole a myslím si, že k tomu, abych vás dostal všechny úplně dolů, měl bych zvládnout tohle, že ano. Zapadni tam. Ty, holky, ne, že půjdete na... Výborně, tohle je přesně věc, co jsme chtěli. Tak, nádherná práce, tohle je moment, kam jsme se chtěli dostat. Okamžitě vylezeme sem, můžeme pokračovat tady po tomhle žebříku tady do téhle části, kde se nám otevřela tahle přihrádka a... Co pak to tu máme? Chlapci, vyměňuju žárovku. Chtěl jsem říct, vyměňuju žárovku. Já jsem si říkal, že tohle místo ve své podstatě nesvítí, když jsem na to mačkal. Ale podařilo se jim to. Oh, wow, a rozkvětla kytka, protože samozřejmě... Proč ne? Protože pod světlem kytky kvetou. No tak tohle to nebylo vůbec pěkný. Tohle o tebe nebylo vůbec, ale vůbec hezký. Řekl bych, že tenhle titán nemá moc smyslu pro humor, jen co je pravda. Pevně doufám, že tomuhle tomu gigantickému tvorovi nebudu muset v budoucnu čelit, ale bohužel nebudu naivní, myslím si, že samozřejmě budu, že ano. Dobře, máme tady další level, jdeme se s tím vypořádat, vážení přátelé, jdeme se s tím vypořádat. Díky tomu by tenhle ten pes měl začít fungovat. Tak, kozu máme tady, přeběhneme nakrásně sem doleva. Pravdou je, že člověk si čas od času musí něco vyzkoušet. Buch. Ne. Chytit, vytlačit a zpátky.
na tenhle ten žebřík a teď můžeme jít nakrásně sem dolů, protože tady máme aktivovanou tuhle tu kozu, která samozřejmě nás tuhle tu chvíli neohrozí a můžeme sem výborně přeskočit, podívat se na obraz, to je věc, kterou chceme. Že by tenhle ten skladatel v podstatě poslouchal šum vody? Mohlo by to být? Čistě teoreticky to tak doslova a do písme nevypadá, že by to tak mohlo být. Půjdeme nahoru, velice hezky, velice lehce a pomalu. Pomalu a jistě se mění veškerý design všech žebříků a všeho ostatního a... Oh. Máme zde... Ten pták, kdyby nám pomohl... Ne, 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 dobře, ta koza by to mohla schodit. Ta koza by to mohla schodit, že ano? Ou. Ou. Pustíme to dolů. A za tej kodex nám tady běhá. Ou! Pro Kristovi rány, já ho dostal! Já ho dostal k těm ptáčkům! Salut, příteli, zatracený salut! Ale my musíme pokračovat dál, že ano, my musíme pokračovat dál. Tak, my víme, že pro nás tady funguje tato páka, takže samozřejmě rychle sem. A myslím si, že tady budeme velice rychle pokračovat do další úrovně a samozřejmě zbíháme pomalinku a jistě dolů. A nezapomínat, rozlížet se po všech stranách. Něco jsme spustili. Co jsme spustili? Pustili jsme tenhle ten žebřík, je to... Samozřejmě. Protože tam nikam to nevedlo. Co děláš, ptáčku? Co děláš, ptáčku? Tohle to... Chytneš nějakou rybu? Nebo... Tohle to není nejlepší způsob lovení, když stojíš ve vodě, nebo je? Já nevím, nejsem rybář, samozřejmě na muškaření to asi nevadí, ale nejsem si úplně jistý, jestli... Ne, ty máš virguly, ty zkoumáš principy vody, já tomu plně rozumím, tomuhle z tomu já plně rozumím. Jasně, že ano, je to virgule. No, můžeme se tedy pohnout dál, můžeme se tedy nakrásně pohnout dál. Takže sem, samozřejmě sem doprava, kolem tady téhle z té svítící věci, která je z největší pravděpodobností zrcadlem, začíná tady být zásadní kombinace úplně, ale úplně všeho. Dobře, dolů. Vyženeme kozu nahoru. Tak, zase půjde pást. My... Dobře, skoč tam. Nemusíš tam skákat. Teď jsem z tebe udělal židli. To jsem nechtěl. Nevím, jestli jsem z tebe chtěl židli udělat, ale můžu z tebe teď udělat tohle z toho. A nevím, co ale s tebou udělat dál. Já budu potřebovat tamhle tu kozu dostat dolů, že ano? Dobře, výborně. Naštval jsem. Máme tady jednu kozu. Tu tady máme. Hezky pomalinku zpátky. Musíme nad tím trošičku přemýšlet. Ty už dál nemůžeš, že ano? V momentě, kdy ty slezeš, ale, tak ty bys mohla dozadu. Ne, není to tak. Teď budu potřebovat z největší pravděpodobností tyhle ty kozy obě dvě tady. Je to tak? Puch. Ty sem nemůžeš. Dobře, jděte se pást. Jděte se pást. A ne. Vy se půjdete pást teď sem, že ano? Vy se půjdete pást... Dobře, samozřejmě, vy se jdete pást... Obě dvě sem, ale já vás potřebuju minimálně. Dobře. Teď si vás takhle přepnu do tohohle z toho módu, přelezu vás, protože proč zatraceně ne? Tuhle z tu chvíli můžu vypnout tohle. Samozřejmě, že můžu tohle z toho vypnout. Jedna půjde za mnou sem. Šup, pojďte se, ale pojďte se pást tobě. V tom případě ne. Ty půjdeš sem.
tebe chytnu. Říkám, že tebe chytnu, to by mohlo být, a odtáhnu tě až sem na samotný kraj. Přeskočíme to, ty seš taky na kraji a tohle to vypneme a měli byste se rozutíct obě dvě na dvě strany. Výborně, jste absolutně dementní. Naprosto, naprosto skvělý, přesně. Jste kozy a proto se mi podařilo tohle to, co jsem chtěl. Nádherná, nádherná práce. Tak, další minihra, že ano. Že ano, pojďme ukázat, jak je Rob absolutně, ale absolutně idiotický v nejjednodušších minihrách, které můžou být. Dobře, co mám dělat? Co jsem já? OK. Dobře, plavu. Proplaval jsem kruhem, výborně. Musím se otočit. Proplaval jsem druhým kruhem. A tohle se mi taky podařilo. Mám jako proskočit, jo? Dobře, v tom případě, počkej, na to se musím jako ryba rozeplavat. To jsem se rozeplaval dostatečně málo. A hop, ne, málem jsem tam zaplaval. Šup, tímhle s tím způsobem, hop, ne, taky ne. A doplavat sem. Rotace, nastavit směr, ne, tohle to bylo zatraceně málo. Chci dolů. Letím, jsem lítací ryba. Ne, málem jsem tam byl. Šup, tady mě nesmí nic sežrat. Jump, výborně, proskočil jsem. Jsem genius ryb. Dobře, tohle to by se... Umřu, já tady umřu. Dobrý. Ne, zpátky, fajn, dobrý, tohle by se mi taky podařilo. Co teď? Mám chytit míč? Jo, mám prostrčit ten míč? Dobře, rozumím, OK, prostrčíme míč. Bum, nepodařilo se nám prostrčit míč, protože jsme debilní ryba. Jsme absolutně kokotská ryba. Pozor, had. Ne, míč se nám taky nepodařilo prostrčit, ještě jednou tady proplaveme. Šup, nastavit se. Tohle to není vůbec jednoduchá záležitost. Tak teď. Ne, ten míč letí úplně na druhou stranu, než má letět. Ten míč letí úplně někam jinam. Bum. Dobře, tohle to, OK, fajn. Teď je tam nejjednodušší fázi. A potřebujeme dolů. Potřebuji zaplavat dolů. A teď nádherně nahoru. Ne. Teď je zase zaseklej o tuhle tu pružinu. Šup. No, řekněme, že se to podařilo. Asi se to podařilo, nebo se to nepodařilo. Přilákal jsem tohle z toho ptáčka, který samozřejmě mě z nějakého neznámého důvodu vycvičil, abych proskakoval kruhem a pinkal míčem a OK, máme to. Máme to, proč zatraceně ne? Tohle je věc, která se počítá. Je to tam. My ale musíme pokračovat. Nemůžeme si tady jen tak hrát, musíme pokračovat dál, hlouběji a níž. Nic jiného nám totiž nezbývá. Je to dlouhý, ale opět velice dlouhý žebřík a vypadá to, že se dostáváme úplně, ale úplně dolů. Ou! Zpátky! Pryč! Jsme mrtví! Chlapci, děkuji za záchranu, ale nevím, jestli tohle to bude dostatečně fungovat. Ještě jedno prkínko, přesně tak. Vážený pane inženýre, velice vám děkuji. Myslím si, že v tuhle chvíli mám nasednout na sednout! A rychle pryč! Inženýre, poběž! Ne. Oh!
To ne. To ne. Tohle to byla velice, velice smutná část, vážení přátelé. A já si úplně nejsem... Ne, tohle byla velice smutná část a bohužel, vážení přátelé, já si dokonce myslím, že tohle to bude i konec tohoto dílu. Ale v tento smutný moment mě to velice mrzí, no. Nedá se nic dělat, je zde překrásná, překrásná botanická zahrada, kterou si tady všichni společně pěstovali, ale všechny kytičky jsou teď smutný. A oh, wow, a gigantický ruský kolo. No, Inu, vážení přátelé, já si myslím, že tohle všechno si necháme na příští díl, který bude s největší pravděpodobností závěrečný. Každopádně, vážení přátelé, já jsem úplně rozhozený tím, co se odehrálo a nevím, co mám říct. Uvidíme, zdali se nám podaří, chtěl bych říct, zachránit tohle z toho inženýra, ale mám obavu, že nikoliv. Mám zásadní obavu, že nikoliv. Já vám pro tuto chvíli velice děkuji, doufám, že se vám tohle video líbilo. A pokud ano, budu velice rád, když mě podpoříte odběrem, lajkem, případně nějakým komentářem. Já už se teď na vás těším u dalšího pokračování hry Creaks a velice vám děkuji a zatím na viděnou.